Ahojky, moji milovaní. Mnohokrát vás tu vítám v novém týdnu u nové týdenní predikce. Pojďme začít s naším výkladem tak, že tu očistím prostor, aby všechny vzkazy hovořily pouze k tomuto týdnu. Pro tento týden si mě přivolali tyto 3 karetní balíčky. První je tu magický kočičí tarot, intuitivní orákulum a kouzelný kočičí tarot. Pojďme se pustit do prvních otázek a odpovědí. Pojďme se podívat jako první, co se uděje počas tohoto týdne. Co nás čeká tento týden? Máme tady 7 mečů, 10 pentagramů, krále pohárů. Pokračujeme panošem holí, císařovnou, mágem a kartou smrti. Tento týden mi hodně připadá, že jsme zaměření na téma rodiny. Připadá mi, že směrem k druhým lidem, kteří by chtěli nějak narušovat váš prostor, tak jste hodně ostražití. Dokážete si říct svůj názor, dokážete si vymezit hranice a tím i dokážete ochránit svou rodinu a ty, které máte rádi. Takže i když zrovna nějaká osoba z vaší rodiny není v místnosti s vámi, tak vy stále držíte tu věrnost. A když někdo mluví špatně o někom z vaší rodiny, i když tam ten dotyčný zrovna není, tak vy se tomu nesmějete, ale naopak dokážete vymezit hranice a postavit se za tu osobu z vaší rodiny, i přesto, že není v místnosti. Takže mně přijde, že tento týden dojde k situaci, ve které to budete muset udělat, ve které se budete muset postavit za sebe a za členy své rodiny a ochránit si určitou důstojnost, aby vás druzí lidé nepomlouvali nebo nešířili drby. A hodně mi tu připadá, že jsme tento týden spojeni s naší tvořivostí, s naší kreativitou. Je tady opravdu mnoho nápadů, které chodí do našich srdcí a my s nimi pracujeme. To je přesně ta císařovna v akci. Tento týden se tu otevírá tedy prostor pro kreativitu, pro vaši tvůrčí schopnost. Vyzdobte si svůj domov, namalujte obraz, upečte nějaký kreativní dort. Jednoduše rozvíjejte tu svou tvořivou stránku. A na závěr tady naciťuji, že něco z vašeho života už chce odejít. A vy to víte. Vy víte, že už není třeba to držet ve svém životě. Ať už to jsou věci, které už nepoužíváte. Ať už to jsou lidé, kteří vás energeticky vysávají. Ať už je to nějaká situace, ve které zůstáváte už příliš dlouho. Je tu něco, co chce odejít. A mně připadá, že vy se toho vědomně zbavujete. Tak, dobrá, pojďme se podívat na důležité informace pro tento týden. Máme tady meditaci, dotek a oslavy. Tak, to jsou krásné kartičky. Přijde mi, že jste ve větším spojení
sami se sebou, jako byste sami sebe více slyšeli. Svůj vnitřní hlas. Dokážete mnohem lépe rozpoznat, co ta vaše dušička chce, kam vás to táhne. Přijde mi, že tady nejste odpojení sami od sebe, ale naopak jste v hlubokém klidu a míru sami se sebou a nasloucháte tomu, co k vám přichází znitra. Je to dotek. A tento týden se zaměřte na své smysly, hlavně tedy na svůj dotek. A udělá vám nejlépe objímat se s lidmi, zachumlat se do chlupaté teplé deky, možná dotýkat se rostlin, možná dotýkat se domácích mazlíčků, cokoliv, co souvisí s tím dotekem, tak tento týden prohloubí tu vaši radost ze života a intenzitu prožívání toho života. Jsou tady i krásné oslavy, které vlastně ukazují na to, že je třeba ten život oslavovat. Ať už to bude maličkostmi, takže si zapálíte svíčku, že si uvaříte kávu a uděláte si chvilku jenom pro sebe. A nebo ať už půjde o nějaké větší oslavy, že se sejdete s rodinou a naříznete dort, odbouchnete šampaňské. Ať už to bude jakýkoliv typ oslav, ať už malý nebo velkolepý, všechny oslavy jsou vítané. Pojďme se podívat, co je důležité pro tento týden. Je tady 10 ohně, 8 moře, 2 ohně, 10 moře, koťátko nebe a 9 nebe. Tento týden je velmi důležité nelitovat minulosti. Neotáčet se do té minulosti s lítostí za to, jak se věci staly. Naopak je velmi důležité zůstávat v té přítomnosti se svou rodinou a být teď a tady, opravdu být vděční za to, že můžete trávit ten čas se svou rodinou, že jste všichni pohromadě. Mně přijde, že život vám tady otevírá novou kapitolu života. A když budete stále v té minulosti uvězněni, tak se nikam neposunete. Vnímám, že se můžete pořád otáčet a smutnit za tím, jak se to všechno odehrálo. Někoho tady můžou doprovázet i noční můry nebo pocit viny za to, jak se věci uděly. Ale tím už nic nespravíte. Teď je na čase se vědomě rozhodnout a zůstat teď a tady, právě v tomto přítomném okamžiku. Protože tím, když jste v té minulosti myšlenkami, tak vám utíká ten život před očima a vytrácí se vaše schopnost tvořit. Takže navraťte se zpět do přítomnosti, oceňte rodinu, kterou máte vedle sebe, neberte ji jako samozřejmost. No a užijte si tento týden, jak nejvíce můžete. Moji milovaní, tímto jsme se dostali na závěr vašeho výkladu. Mnohokrát vám děkuji za pozornost. Určitě se mrkněte do popisku pro svíčky, které nám tu hoří v každém videu. Jsou 100% čisté ze sojového vosku a určitě je musíte vyzkoušet taky. No a já se s vámi rozloučím, mějte se krásně a zatím tedy ahoj, moji milovaní.